Které vozidlo v České republice vzbuzuje tolik emocí jako Velorex, přezdívaný též hadrák. Je to ten hlavní motiv, proč s ním jezdíte? To, že se na vás na rozdíl od jiných řidičů lidé usmívají? To no tak je tak, kvůli tomu. A hlavně ta jízda tím Velorexem, to je úplně něco jiného, než když jedete autem nebo motorkou. Je to trochu letadlo, trochu motorka, trochu auto. Je to vlastně trubkový rám pokrytý tou umělou koženkou a. Tu jízdu vám to je úplně jinak, než když jdete těmi běžnými dopravními prostředky. Takže je to požitek vlastně. Ano, je to požitek. Když jste řekl, že je to trochu letadlo, tak kolik musí mít na tachometru, aby už to bylo na vzlétnutí? To je, pokud to jede více než je ta maximální rychlost uváděná v technických průkazech, to znamená přes těch 85 km za hodinu, při těch 90 už se ten váš řidičský průkaz mění na pilotní. <laughs> Mně se ten hadrák taky líbí. Co vás k tomu půjde? No, právě, právě to, že je to něco jiného. S běžným autem dojedete kamkoliv celku bez problému, je to taková instantní jízda, já tomu říkám tím autem. Sedíte v klimatizované kabině, ten svět kolem vás běží skrz ty skla, v podstatě jako v televizi a nic necítíte. Ale když jedete tím velorexem, tak tu cítíte prostě to zorané pole, tady zase rozkvetlou louku, ten dým z toho spáleného oleje, z toho benzínu a je to prostě nezapomenutelný zážitek. A když je zima, tak si nasadím kuklu a brýle? a šálu a kuklu, brýle, šálu. My vlastně ty velorexy pojímáme jako historická vozidla. Takže do těch konstrukcí nějak nezasahujeme a vlastně jezdíme s těmi stroji v tom původním stavu tak, jak je.